Čus lidi, tady Dominik Rudel a já vás vítám u prvního videa. Já nevím vlastně u prvního videa, moje už je to tak pátý nebo sedmý, ale já vám dneska napatřím video o svým pejskovi, tady ho máte. Jmenuje se Lucinka a jak můžete vidět, je taková čiláviť, má velký uši. Ale to si hraje s rukama. Viď? A když může, tak zaleze pod deku. Když se jí chce zrovna. No. Já vám ukážu ještě její pelíšek. Ještě pelíšek má tady takhle. Vidíte? Bohužel se vás to vlastně nevidíte, ale... Je taková rostlina, je strašně hyperaktivní. Když ji nějak rozvádíte, viď? Když ji nějak rozvádíte, tak je strašně hyperaktivní, viď? A jinak. Takže tam je do svýho pelíšku. Je tam, jestli ji vidíte. A ještě vám ukážu jednu část a tím je to, že jako má tady svoji hračku, já víte, co říká, ten má prasátko. S tím prasátkem ráda hraje, víte? Vidíte, jak je tady hyperaktivní, tady skáče. Tak to je přesně ono. A tímhle bych se pro vás rozloučil s tímhle dílem, takže Lucinka tady ještě řekne ahoj. Víš, Lucinka? No jo. Takže to by bylo všechno, doufám, že se vám to líbilo, dejte určitě like i koment. No a mě nic nezbývá, než ušit na tropický oslan pořádě autem tam zatrsat. A jinak můžete dát i koment a odběr.